Výborné jídlo z vepřového a hovězího masa, úžasné domácí koláčky, skvělé pití a v neposlední řadě na 30 kusů zemědělské techniky, to vše potrhnuto bohatým kulturním programem. To byly dožínky na Chomutovsku, které se konaly už po čtvrté v sobotu 28. srpna. Atmosféra se mi zdá úplně úžasná, řekla bych, že nejlepší ze všech těch ročníků, který jsme zatím teda absolvovali, vzhledem k počasí a vzhledem k tomu, že to vypadalo, že opravdu nebude nám moc přát a že nám bude příznivo, já jsem teda velmi spokojená. Každoročně je to hezký, protože ty lidi, kteří tady jsou milí a hlavně umí to zorganizovat a myslím si, že se lidé baví a to je hlavní. Dožínky na Chomutovsku byly díky místní akční skupině Sdružení Západní Krušnohoří ve spolupráci s obcí Vrstkmáň a okresní agrární komorou Chomutov obnoveny po téměř 40 letech v roce 2018 a rok od roku si nacházejí více a více příznivců. Jsem rád, máme to tady po třetí, jednou to bylo v Bílencích u Chomutova, ale my jsme v minulosti dožínky dělali takový místní, takový opravdu s místním zemědělcem. Pak se to ujalo v Masce. Řekli jsme si, že je to hezká lidová slavnost, která by se měla obnovit a tak to zkoušíme. Vidíte sami, že lidí je dost i v tom špatném počasí, takže jsme rádi. Ta věc je třeba udržovat neustále, jsou to hezké tradice. Je to ocenění práce lidí, kteří celý rok pracují na úrodě a teď, když se podaří sklidit, tak samozřejmě je třeba nějakým způsobem poděkovat. Tohle je jeden z možností, jak jim prostě poděkovat za jejich práci. My jsme tady takový kraj, který není až tak úplně zemědělský. A zemědělce tady přesto máme tady dobrý zemědělce, dobrý hospodáře, tak proč bychom si nemohli ty dožínky oslavit spolu s nima. Jako, tak to byla ta myšlenka, jako připomenout i veřejnosti, že tady jsou a že to nejsou úplný takový popelky. Dožínky na Chomutovsku příští rok oslaví půlkulaté jubileum a konat by se měly o týden později, o prvním zářijovém víkendu. Pro regionální televizi Ústecko, Renáta Filipi.